Nám se přiváží druhá smíšená startovní posádka ve startovním poli historiků, startovní číslo 224, což je Jiří Schubert a Petra Reitmajerová. Ta pačilská radice ani nemohla odjet. Oh.
A zprázdnou Petra neodjede, protože dostane květinu samozřejmě za to, že zvládla soutěž, ač to žena. A samozřejmě i pochvalu za to, že dokázala Jiřího Schuberta navigovat tak dobře, že jsou v cíli. Auto se zdá být taky netknutý, takže letošní Pačeho určitě je možno zařadit do té kolonky úspěšně zvládnuté soutěže. Takže gratulujeme a zveme sem posádku další Škody 130 LR, která dojela 17. celkově a 5. ve třídě.